Téma přednášky je Nitro, což je název knihovny, která se ještě minulou poslední sobotu jmenovala Nete.js. A mělo to nějaký trošku problémy, protože jsme zjistili, že není jediná, která se jmenuje Nete.js. Pak tam jsou nějaké jako licenční jako problémy, jako že David má vlastně copyright na slovo Nete, tak je nerad, když se to Nete dostává do věcí, které vyloženě nejsou Nete. A Nete je jenom jako jedno Nete. Tak se to rebrandovalo na pojem Nitro. Je to kombinace jako slova nitroglycerín a Nete, což asi všichni pochopili. A jestli znáte jako takový ty autový jako filmy, myslím, že to začalo Need for Speed 7 a pak to šlo dolů, nebo po obráceně. A tak oni tam mají vlastně ty auta, které jezdí na naftu, benzín, nevím, a když chtějí jako turbo, tak tam hodí jako ten dusík tekutej, nebo nevím, co to je, nitro, že jo, a odjedou. Tak ta knihovna vlastně dělá to samé jako s webem, jo. Vody. Proč, jo? Protože jako nejlepší user experience na webu je rychlost, jo. Prostě jako to, vy když přijdete na stránky a něco tam trvá, tak já už ani nečekám, než to přijede, jo. Prostě odejdu. Já chci, aby ty odpovědi prostě lítaly, jak když kliknu, šup, a aspoň ať vidím, že se něco děje, když to trvá dlouho, zavírám, jo. Prostě jako... Fakt to musí být rychlý, že? A jak to rychlost jako dneska dělá? OK, máme tady svět, ve kterém se to dělá by default, to je Node.js svět a i podobné jako záležitosti, ale my jsme na trošku jiný jazykový, jako jiným jazykovým večírku. My děláme PHPčko, my tam nemáme Node.js, my nemáme izomorfní aplikace, my to musíme dělat tak nějak jako tak, jak to je dělaný. To znamená server, požadavek, umře server, požadavek se odešle a znovu. Ale jak to děláme dneska, je vlastně to, že my při každém requestu posíláme celou tu stránku znova. Nevím, kolik z vás lidí dělá normální webové stránky, teď nezvednou ruce jako lidi, kteří řeší aplikace jako typu Matic. Takže jako to více jak polovina. A kolik z vás je má všechny by default jako zajaxovaný? 2, 3 ruce. To je škoda, že jako to, že při každém requestu je potřeba, jako jsou tam cache nějaký jako v prohlížeči a podobné věci, takže jako ty věci jako fungují tak nějak jako lépe, ale proč to tam nemíte? Proč když nekliknu na to tlačítko kontakty, tak se mi nenačte jenom jako obsah toho bloku content a podobně by default, jako to, protože Nete má snippety by default. Myslím, že nevím, možná mě opravte jako jediný z PHPčkových frameworků, který tam implementoval takovýhle jako magický módu, který jako nikdo neví, jak funguje, ale funguje občas. To je právě ono. Ale aspoň občas to je super rychlý, že? No je škoda, jako, že se to nevyužívá. Jo? Kdo z vás jako využívá snippety jako hodně aktivně, nejenom grid, jako to prostě opravdu všechny stránky? Co to jde, tak pár jich je. A ty ostatní jako dělají Nete aplikaci, která by mohla být jako rychlejší a není. OK, je tady možnost použít vlastně jQuery, použít tady od Vojty Dobeše zajetý plugin Nete Ajax.js a tím nějak takto zfungovat. On má nějaký problémy, třeba to, že je postavený na jQuery, ale to se jako v dnešní době dá ještě jako překousnout. A druhá věc je, protože já jako přicházím jako k Nete z frontendového světa a já mám rád ty věci, aby byly takový jako vizuálně pěkný a podobně. A začíná se jako přidávat takový ty animace. Jo. A to tahle věc jako třeba se hodně špatně jako řeší. Sice můžete použít jako nějaký History Ajax plugin pro Nete Ajax.js, který je postavený na jQuery, ale je to takový velmi kostrbatý. A právě minulou poslední sobotu Dan představil právě jako knihovnu Nete.js a mě se to jako strašně, nebo hodně se mi to zalíbilo, jako velmi se mi to zalíbilo, protože to je fakt malinký kus kódu, sice tam všechno vymýšlí od začátku znova sám, což se mu dá asi jako zazlívat, na druhou stranu jako funguje to, je to malinký, je to lightwave a je to hodně jako spojený s Nete. A de facto stačí přidat jenom jeden soubor, ono tak fakt jako není, ale jako de facto stačí přidat jeden soubor a celá aplikace sama už je potom jako zajaxovaná. Nemá smysl vám to teďka tady ukazovat, protože to by nebyla rychlá přednáška, mám v plánu jako začít dělat teďka nějaký krátký videokasty, kde to jako postupně budu ukazovat
jak tam ten soubor přidat, co se stane a podobně. Už jsem udělal nějaký jako první YouTube video a líbí se mi to, protože do 3 minut, což je fakt jako super rychlost, ukážu, jak to udělat krásně rychle. Z Ajaxovaně. Takže určitě pokud chcete dělat aplikace, webovky a podobné věci a nechcete trávit hromadu času ve frontendu, že vy to můžete udělat, že? Ale strávíte půl dne psaním nějakého JavaScriptu, který to bude jako dělat, tak sledujte Nitro, nějaké věci jako na fóru. Sledujete všichni jako fórum pravidelně jako ty poslední příspěvky, nebo jak sledujete? Otázka zní, sledujete všichni poslední příspěvky na fóru? To chce nahoru kdo? Sleduje nebo nesleduje? Sleduje. Tak to sledujte. A tam se určitě dozvíte jako další ukázky toho, jak to krásně funguje. A ta aplikace, toto Nitro má adresu nitro.org a v tuhle chvíli je rozdělený na nějaký 4 základní balíčky. Možná bude fungovat i laser. Začíná to nějakým balíčkem Nitro Core, který řeší takové ty základní věci, které vy ani jako řešit ani nechcete. Pak je nad tím postavený Nitro Page, který vlastně přidává zajaxování všech odkazů na stránce, které jsou v rámci domény. Je tam udělaný v obráceně, že vlastně jako vy nemusíte explicitně říkat, že tyhle ty odkazy jsou ajaxový, ale oni jsou všechny ajaxový v rámci té domény a ty, který nechcete mít ajaxově, tak označíte no ajax. Tato věc je by default, ale je tam konfigurátor, kde se to dá otočit, pokud to někomu nevyhovovalo. Další jako vrstvou je Nitro Application. To už někde viděl. Ještě pardon, přidám, že to Nitro Page má ještě v sobě takový widget na zprávu Flash Message a na zprávu snippetu. Vzniknou nějaký 3-4 jako tutoriály, jak se tam pracuje s dynamickými snippetama a podobně. A je to fakt super chytrý, rychlý a tak. Pak je ta Nitro Application, která přidává zpracovávání formulářů, což je takový ještě jako, že je vidět, že ta knihovna se ještě furt vyvíjí, protože já si myslím, že možná ty formuláře by měly být ještě v té Nitro Page, protože proto, abych já odesílal Ajaxově formuláře, tak musím šáhnout až vlastně po té Nitro Application. Takže to je ještě otázka, jako jestli to nespadne do té Page. A pak je tam Full Package, který obsahuje navíc widgety. A představte si, že děláte nějakou jednoduchou administraci, kde máte nějaký grid vypsaný, který se vám automaticky přes Ajax nějakým způsobem načítá a teď vy potřebujete třeba nějakou tu věc upravit, editovat. Tak jednoduchá věc je, kliknu, objeví se mi nějaký layer, tam je nějaký formulář, uložím a layer odjede. Tak přesně třeba na takovýhle ty věci, tam jsou připravený widgety, de facto jako takový jako doporučovaný best practice way, jak dělat tyhle ty věci fakt jako rychle, efektivně a hlavně Ajaxově. To znamená, že to bude super rychlý a všichni budou spokojení. A ten kus kódu, který stačí strčit do té stránky, je jenom vlastně Nitro Page Full, má to nějakých 50-60 kilobajtů a nemusíte tam mít ani jQuery, ani nic jiného a celý to prostě bude takový rozhýbaný. Tak, to znamená, závěr po této věci. Na Twitter přihlásit se k odběru kanálu, který se jmenuje Nitro.js a sledovat novinky, co se tam bude dít, protože se tam toho bude dít hodně. Díky. Nějaké otázky? Jak to řeší URL? A řeší to URL. Právě jakože to je napojený na historii API push. Push historii API, tam je nějaký mechanismus. Takže vy, když kliknete na nějaký URL, samozřejmě se změní URL a zároveň je tam udělaný trigger, že když klikám jako tlačítkem back, tak se dostanu zpátky jako tam, kde to má být. Já když možná jako věc, co jsem nechtěl, tak tady jako ukážu. Načetl jsem stránku normálně a teďka jsem na kontaktech. Já si kliknu na homepage, změnila se mi adresa, změnil se mi obsah, zároveň jsem tam přidal nějakou animaci, kterou jsem přidal jenom pomocí 2-3. Těm animacím to je zase na nějaký krátký lightning talk, jako někdy příště. Je to fakt jako, že během chvilky jste schopni udělat fakt takovouhle jako zrychlenou záležitost a všimněte si, že i se mi mění
title té stránky. A já de facto, když ukážu, co jsem potřeboval jenom upravit, tak je, že jsem tam přidal ten JavaScript a zakomentoval jsem flash messages, protože ty tam jsou řešený trošku ještě jako krásnějc. A obalil jsem akorát content snippetem a nastavil jsem nějaký transitiony, který já když dám pryč, tak se to bude chovat klasicky, jak jsme zvyklí. A vidím, že celá komunikace probíhá pomocí jako XHR požadavku. Takže funguje. Jo, a ještě ten back funguje. Jo, takže tyhle ty věci jako by default jsou vyřešené. Ještě dotaz, co se týče třeba Google Analytics? Co se týče Google Analytics, trošku víc kontextu? No ne, jako bude fungovat, nebo to je... Ano, bude fungovat. No právě, že když se mění Google, tak by mělo, jo. Tohle to je jako fakt super, jako to, a hlavně vy, když vlastně zadáte tu adresu jako normálně, já teďka doufám, že ji napíšu levou rukou, tak funguje normálně klasicky ta stránka. Jo. Já tady ještě kliknu třeba na ty, jak jsou vyřešený flash message, že jsou vyřešený už jako by default takovýmhle způsobem. A to je zase jenom jeden CSS soubor, kterým se to dá jako upravit, aby to vypadalo lépe. Určitě. Jak ti funguje back? Ukládáš si ty snippety do cache prohlížeče? Nebo... Je tam nějaká taková lehká optimalizace, ale ne vždycky APP. Na tohle to by spíš bylo dobrý, kdyby tady byl Dan, který by ti řekl přesně, jak je to vyřešené. Mně se to líbí a já chci o tom povídat jako like, který vás na to chce nalákat, že to je fakt super. Jak se to chvá v IS 6, když jsi říkal, že to využívá historie APP, který tam není? Ale Internet Explorer 6, a jelikož je to stejně kompatibilní jako bez toho, tak si myslím, že tam se to dá klidně vypnout a celá aplikace bude fungovat. Ale faktem je, jako, že já už jsem netestoval Explorer 6 4 roky, takže... Myslím, že pro IE6 se dá vypnout celá aplikace. Právě, no. Tak jo, tak díky a samolepky jména a házet do košíku.